Ahojte lidi, dneska hrajeme hru Brawl Stars, a dneska bych chtěl získat na mém účtě 56 000 trofejí. Jo, bude to tady se Olí a asi můžeme mít na to. Asi to bude se Olí, hádám. Asi jo. Ne, já nevím za koho, počkejte. To komplikovaný. Bych chtěla koupit, já už nebudu šťastný. Pořádku taky nemusím být. Jestli je moc... Nemám pravdu. Co tam to udělat se Olí? Když chcete být videí z Brawl Stars, tak mi dejte vědět a já klidně rád udělám. Tohle video jenom zahrnuje 56 plus. Takže video mám v hlavě a to je jedno, v hlavě. Ale budu muset pošát Olí na max 4, takže hlavně dejte svanček odběr, prosím, like, jo. A jdem na to. Teda, my jsme začali, ale chápeme se. Protože to moc nekomentoval, bylo to není zase tak dobrý dobrý. Jako nejít komentovat, jako. Ale jako zkusím vám něco říkat. Ale tady je Edgar Smiley, je poslední. Tak, já jsem debil, já jsem místo dal kačet. Ach jo. Jo. Yes! Nevím, kolik přesně potřebuji trofejí, ale teď na co ještě 2 až 3 hry a uvidíme. A úspěšné první místo. Úspěšné. A můžeme začít další hru. Nazdar Piper. Nice. Není vůbec špatný. No, tady je Kenchi a Finks. OK, to by byl Kenchi mrtvej. Hell no. To nejdem. A tady bylo. On má... Nice. Olí není špatný na Max Steel. Teda na Maxovu. Teda Pavru. A tam je Brock, nebo co to je? Ne, Dynamite Funk tutorial. Můžu? Děkuji. Tak, další první místo. Ne, to jsem nechtěl, ne? OK, už jen poslední hra nám chybí do toho, aby jsme získali 56 000 trofejí. Ale to bych nebyl já, abych si nesl něco jiného. Jo? To jsem něco většího. To větší byl někdo na 600 plus, aby to bylo těžký. To třeba takový Rico. Mám druhý místo, takže... Hele, třeba Mr. P. Mr. Pho. Mr. P. A určitě bych chtěl Mr. P dát na 11, protože mi padl hypercharge na něj. Takže to určitě budu chtít. Tak. Takhle jsem Mr. Pho. Proč ne? Tak, a jestli to pokakám, tak si vezmu zpátky Olí.
protože pokakám to je prostě, jak se to řekne, jak to správně vypadá to slovo. Když se mi to nepovede, tak musím no. Já jsem mistropí jako dlouho nehrál, že jen si děláte můj gadget. Bez mě co chce. OK. Co to dělá? Jo, to je tohle. Jo, a poslal jsem to. Kolik minus? Aha, 0. Dobrý, tak když je to 0, tak dám 0. Ale jako chci, našetřím si na ty coiny, našetřím. A dám si určitě mistropího na 11, protože to bude dobrý. Myslím si. Okay. Hank jako o sobě, no, myslím, to by se nedal být, ale jako nejde tak špatný, jo, shit, to je kid, ty vole. No. Ten malý zubí toho kita. Na Hanku. Oh no. Kámo, proč všechno to na mě? Pustřel. Musí být 5 trofejí. Ok, to není špatný. A uděláme to všechno na 100%, 11. Ne, já to udělám někomu velkým, jako velkým. Dal bych si tady... bych to kytar. Tak kytar je to nemusel být špatný. Chybí mi asi 4. nebo 3. místo, takže uvidíme. Možná jsem tam udělat co to ojí, ale to je jedno. To pokáme. Ale dal jsem začím tady jedničku a to mi stačí. Tady Mortis. Můžu zabít, než to mít jináče. Bacha na něj. Tady další kit. Ten není... Ok, tak tomu ty se nejde vrhnu. Dobrý, já to dělat co on. To na to nemám. 10 trofejí. Už musím dát první místo. Ok, tak to nebude za všechny. První místo, i když druhý to taky bude stačit, i 3. možná, ne, druhý až nebo první místo vzívat. Ty 54 trofej. Jak to jste účet vítajíčtě na 60 to bude sadí. No, jako. Ok, tak to bylo easy. Ok, tak. Omlouvám se za grafiku, nemám moc kvalitní mobil, takže... Ne. Tak jsem na to s grafikou, podívám se potom. Ok, to je zajímavý gameplay, tohle. Že o jiné drážce tady oproti těm dalším bavorům jako úplně fér všechno. To je IP, to je tohle mapu. 6. místo ztratí se Winston, že můžu to někomu posrat. Ta Eve to ztratí. Bye bye.
Nebaví to, ale musel to. Já to určitě nebudu totiž. Ok, ta časy. Ok, to se mi nelíbí. Ok. Časy by tu chtěl zabít. Na tohleto. To bych chtěl zabít někoho jiného. Yes, ono stačí dát jeden. Yes! Stačí, díky. Skočím. Ok. Ten se říká umřel. Yes! Mám to. Mám 36 000. Yes! Mám to. Epický. Ok. Akorát 300 trofej na oheň. 56 000 je to tam. A máme za to 300 coinů. Jo. Ok, určitě někdy bude push Olího. Určitě a pro další čus.